Já jsem vlastně teď po závodech, po těch posledních, jak jsem byla na tom FFF Cupu, tak jsem měla chuť dát si prostě jeden den úplně takhle volnej, ale ne cheat day, ale prostě tak nějak si víc najíst, dát si na co mám chuť, i klidně nějaký sladkosti. Hlavně doma třeba, já nevím, jablko s oříškovým máslem, mám si nějakých ryžových chlebíčků, nějaký proteinový cookies, proteinovou tyčinku. A byla jsem na večer s našima, měla jsem s Lukym na půl pizzu, ale dala jsem si třeba i grilovanou zeleninu, salát. Takže nejedla jsem rozhodně nic špatného, ale těch kalorií bylo určitě hodně a pořádně jsem se naspala. Ale měla jsem prostě tak nějak chuť úplně od toho všeho vypnout, nic neřešit, prostě se tak nějak jako najíst a jeden den od toho všeho úplně se odpojit. No a udělala jsem to, nebylo to teda plánovaný, ale potom vlastně jsem to udělala vědomně a nebylo to takový, že mě ty chutě ovládají a nemám nad tím kontrolu a jsem z toho zoufala, ale prostě jsem se proto tak rozhodla. A sranda na tom byla, že jsem si uvědomila, že tenhle ten volný den, nechci tomu právě říkat cheat day, ale prostě volný den, tak jsem měla asi po roce a čtvrt. A vlastně za ten rok a čtvrt jsem udělala hodně velký pokrok v tom přístupu k tomu jídlu. Naučila jsem se vlastně ty zásady toho flexibilního stravování, nebo spíš jsem si je tak nějak úplně zažila, osvojila v tom svém životě a jak v off-season, tak v té soutěžní přípravě a vlastně jím pořád jenom to, co mi chutná a mám každodenně něco jiného na talíři, tady ty svoje každodenní dezertíky, krásný barevný snídaně, který dávám na Instagram, i večeře si dělám pestrý, obědy a vlastně to jídlo mě tak baví a je tak super, nehledavím, ani vlastně nejsem ve velkým kalorickým deficitu v přípravě, že jsem neměla vůbec potřebu a nedávala jsem si žádný takový volný den. Jo, měla jsem volný jídlo, že jsem třeba přes den si počítala makra, pak jenom klasickou večeři jsem měnila za nějakou, kterou jsem neměla vypočítanou a třeba přesahala jsem nějak ten kalorický příjem tím, že jsem šla třeba nějaký suši, dala jsem si zmrzlinu nebo tak, co vám třeba i ukazuju v těch vlogách, ale úplně takový nějaký ten volný den jsem neměla tak dlouhou dobu. A je to právě díky tomu, že tenhle životní styl a tenhle ten přístup k tomu všemu mi tak vyhovuje, že prostě jsem neměla potřebu. No ale každopádně i tohle bylo fajn, zase si to znova zkusit a užila jsem si to, ale je fakt, že potom ty dny člověk cítí se takový trošku těžší a i třeba hlavně co pocituju já, není to, že by mi bylo špatně, ale mám strašně rozjetý to trávení a mám mnohem větší hlad než normálně, protože jak s ním hodně těch kalorií ten den nebo hodně toho jídla, tak se rozjedou ty žaludeční šťávy a potom ty další dny, místo aby člověk cítil, že jako někdo byl baterky, že se hodně najet, tak spíš to tělo je tak rozjetý, že by jedlo dál a dál. Ale vím, že mi stačí prostě nějakých pár dalších dní na tom mém klasickém příjmu, třeba i víc piju vody, protože i přeci jenom to moje tělo trošičku zadržuje víc vodu po tomhle tom dnu. A nějak si to nevyčítám, nějak se tím nestresu, mám třeba, já nevím, kilo a půl víc na váze, ale to všechno akorát ten obsah střev, trošku, že to tělo zadržuje vodu, ale není to nic trvalého, není to, že bych nabrala kilo a půl nebo dvě kila tuku přes noc za jeden den, to se rozhodně nestane, tak jako, že nezhubnete za jeden den dietního režimu, režimu deficitu, tak ani za jeden den, kdy se trošku víc najíte, tak nepřiberete. Takže právě jsem vám chtěla říct, že pokud občas něco takového zařadíte, jak volné jídlo, tak volný den, tak si to užijte maximálně, nějak to nepřehánějte, určitě si pohlídejte, aby to nebylo moc častý. Pokud chcete mít nějaký progres, tak zvlášť pokud je to třeba dieta, redukce, tak by to určitě mělo být častější, třeba jednou za měsíc, ale to už záleží o tom, jak vy si to nastavíte, vy musíte být k sobě svědomitý a pohlídat si to. Ale když už se pro to rozhodnete a uděláte to, tak si to nějak nevyčítejte, užijte si maximálně ten den, snažte se to teda zase úplně nepřehnat, aby jenom kvůli tomu, že máte volný den, tak tam narvat všechno hlava nehlava, právě potom už si to ani neužijete, takže dejte si to, co máte rádi, to, na co máte chuť, neste se do sytosti. Mně třeba do té sytosti je to docela dost jídla, protože já mám velký apetit a jsem velký jedlík, ale to už je všechno na vás. Ale hlavně potom důležitý je ten další den se vrátit zpátky do toho vašeho režimu, přijmout to, že ta váha bude třeba trošičku vyšší a nějak se tím netrápit, právě uvědomit si to, že je to ten obsah střev, je to voda, která se drží trošku v tom těle a jakmile to propijete, dáte si pořádný trénink, využijete vlastně ten naplněný glykogen v těch svalech a tu dobytou energii na ten pořádný trénink,
tak se to během pár dní srovná. U někoho to může trvat díl, a to třeba někdy mám i, že třeba po velkým volným jídle večerním, tak třeba týden ještě trvá, než se úplně ta moje váha srovná, až v tom dalším týdnu třeba mám už zase tu svoji normální váhu, už vidím, že ty břišáky mi tak nějak vykouknou, ale důležitý je vrátit se zpátky do toho režimu, nechat to za sebou, nechat si z toho jenom ty hezký vzpomínky, brát to jako takový nový začátek a takovou motivaci a rozhodně si to nevyčítat a nesnažit se to potom nějak úplně vykompenzovat zase nějakou drastiárnou, protože by vám to jenom způsobilo to, že pak budete mít zase chutě na ty jídla a je to potom taková smyčka, z který se těžko vymotává. Takže určitě si to občas dopřejte, že tak nějak od toho všeho vypnete, nepřežeňte to, ale buďte zase na to jak svědomitý, abyste se dokázali do toho svého režimu hned nebo druhého dne vrátit. To jsou takové zkušenosti a doporučení ode mě, takže doufám, že vám to třeba trošku něco přineslo. Budu ráda, když mi napíšete nějaký svůj názor nebo svoji zkušenost na tyhle ty volné jídla, volné dny do komentářů. A jestli jste rádi, že jsem se takhle o tom zmínila, tak dejte paleček a budu ráda za vaše podněty v těch komentářích. Dobrý ránko fitnessáčci, já vás zdravím de facto tak, jak jsem se před chvíličkou probudila. Dneska je neděle 21. května a je to vlastně akorát jeden týden do Diamond Cupu. V neděli mám vždycky kontrolu s koučem, takže dneska budeme plánovat peak week a já mu hlavně budu posílat právě dnešní míry, vyplněnou tabulku s tím, jakou jsem měla celý týden váhu, jak jsem dodržovala plán, tréninky a uvidíme, co na to řekne. Ale já sama jsem z toho dost nadšená, protože tenhle týden opravdu ten progres šel tak, jak měl jít, až jsem překvapená i jak hodně dobře. Protože jak jsem vám vlastně říkala po tom rakovníku, po tom FFF cupu, tak jsem si dávala jeden úplně volný den. A i když jsem se užila, byl to fajn takový mentální odpočinek, tak mě to docela dost poznamenalo, protože vlastně mi potom stoupla ta váha a furt jsem se tak nějak necítila, docela dlouho jsem zadržovala tu vodu. A vlastně de facto až teďko po dvou týdnech nebo po týdnu a půl se to začalo jakoby úplně srovnávat. A až teďko, vlastně dneska třeba, myslím, že dneska, uvidím, jak to teď bude vypadat, až se uvidím v bikinách a v podkách, ale myslím si, že dneska, když bych šla na stage, tak by to vypadalo docela asi dobře. Protože i včera jsem měla vyšší sacharidy, takže ty svaly jsou pěkně naplněný. Ale zároveň mám i novou nejnižší váhu a jsem pěkně stažená. Takže super, uvidím, jak to bude vypadat na fotkách, který, nebo i na videu, který uvidíte za chviličku. No a co bych vám ještě tak k tomu řekla? Cítím se báječně, jsem natěšená a dneska mě čeká písemná věc. To se možná budete divit, ale dneska se teprve na ten Diamond Cup musím přihlásit, protože před poslední den se může odeslat přihláška. A jelikož tam se musí posílat i vypisovat nějaké úspěchy ze soutěží nebo tak nějak výsledky ze soutěží z předchozích a poslat i nějaký pódiový fotografie, protože oni potom, až já budu nastupovat na pódium, tak je tam za mnou budou promítat, což je úplně novinka. Ale to je prostě ta úroveň tadyhle těch velkých soutěží, které probíhají úplně jinak. Jsou tam i takovéhle věci, takže to jsem si ještě nepřipravila, proto jsem ještě neodnesla, dneska to budu řešit, domluvat si tak nějak nástřik, asi to je nějak všechno plánovat, no ale je to v pohodě, protože když to pošlo toho zítřka, tak se nic neděje. Tak jo, to jsem vám chtěla říct a v příštím klipu teda uvidíte moji kontrolu formy. Thank you.
dneska report odeslala se vším všudy, fotky, video, míry, vyplněnou tabulku s tréninkama, se stravou, se vším, se spánkem, všechny detaily o tom, co se v tomhle mým týdnu dělo. A jelikož jsem vám říkala, že jsem, nebo teda i když jsem vám říkala, že jsem měla velký progres, tak čekala jsem tak nějak, co budeme vymýšlet za změny a za strategii pro ten peak week, pro ten vrcholný týden jako před tou Ostravou. Ale i Měcho se překvapil, že já už jsem tak nějak zvykla, že se nedějou žádný velký věci nebo nedělají se nějaké ultra změny, ale překvapil mě, že mi nezměnil vůbec nic. Řekl, že budu normálně trénovat, tak jak jsem doteď byla zvyklá, nebo pak mi ještě trošku zvětšil objem tréninku, takže mám docela to teďka brutální a i když jsem v té dietce a už takhle před těma závodama občas trošku vyšťavená, tak to musím zmáknout a hecovat se i se snažit pořád zvedat stejné váhy, protože jelikož jsem naturál, tak moje tělo má tendence potom už v těchto těch fázích, kdy mám málo tuku a jsem další dobu v tom kalorickém deficitu, splaskávat, ale jakoby myslím z hlediska těch svalů. Ale vlastně tím, že se snažím pořád zvedat stejně velké váhy, tak to nutí to tělo udržovat ty svaly plný. A pomáhá mi to vlastně udržet si tu pěknou formu, abych nevypadla vyšťaveně nebo z cucle, ale naopak, aby právě ty svaly byly hezky plný a prostě měla jsem pořádný gains. No a takže tréninky zůstaly stejný. Ani nějak mě neomezovalo v tom, že bych třeba před závodama neměla dva dny cvičit nebo něco takového. Stravu mám taky pořád stejnou a vlastně maximálně budeme trošičku dokrmovat den před závodama. Mám mu vlastně v pátek ráno poslat fotky, video a všechno info a podle toho, jestli tenhle týden ještě nějak víc bude ta moje váha dolů, tak nebo celkově jestli ještě budu jakoby štíhlejší, tak bychom trošku doplnili sacharidy, ale nic nějak extra, jenom tak decentně. Spíš, jelikož mám teďko dobrou tu formu, tak spíš dělám všechno tak nějak stejně, aby jsme to udrželi a není je zbytečný něco měnit, když to takhle funguje. A hlavně se mě i ptal, vlastně, které ty závody jsou pro mě důležitější, jestli teďko ta Ostrava, anebo vlastně za těch 2,5 týdne ta Marbella, to Španělsko Olympie. A já jsem mu říkala, že o něco víc to Španělsko. Takže spíš teďko ještě se budeme snažit trošičku mě víc vyrýsovat a nebudeme vlastně tím, že bychom nějak mi navyšovali příjem sacharidů teďko před tuto Ostravou narušovat ten proces toho, že ještě mi půjde dolů ten tuk, aby vlastně ještě do toho Španělska jsem dorýsovala, co to půjde, protože já bych ještě chtěla tak nějak asi trošku, já nevím, kilo dolů, nebo nejde ani tak nějak o tu váhu, ale ještě trošku dorýsovat zadek a hamstringy a vlastně dosáhnout úplně té best formy, kterou jsem tuhle sezonu ještě neměla, protože na těch mezinárodních závodech jsou ty holky víc vyrýsovaný a svalnatější, takže to je můj cíl, udržet plnost svalů, prostě pořádně ještě makat, pořádně tu bombit, než by mi ty svaly narostly za tak krátkou dobu, to rozhodně ne, ale právě, jak jsem říkala, udržet v nich tu plnost a k tomu vlastně se snažit ještě dorýsovat hlavně u mě ten zadek a ty hamstringy, kde mi zůstává takový ten poslední tvrdohlavý tuk. No a neříkala jsem vám vlastně ještě, jaký jsme dělali změny celkově pro tuhle přípravu. Říkala jsem teda teďko, že to necháváme stejný, ale co je to stejný? Naposledy jsem vám ukazovala Fully of Eating, tak jsem vám vlastně říkala, jak mám nastavený příjem a to bylo vlastně v průměru 120 gramů sacharidů, pardon, 135 gramů sacharidů, který jsem si rozdělovala na 5x100 a 2x220, 40 gramů tuku a 120 gramů bílkovin, pardon, tady vám to napíšu, já vždycky se, v tom, se do toho nějak zamotám. A kardio jsem měla, to jsem vám teda neříkala, ale kardio jsem měla 3x týdně 350 kalorií, což mi vycházelo tak nějak na 3x týdně asi 50 minut. Teďko mám kardio 3x týdně 400 kalorií, což není zase takový rozdíl, je to nějak 3x týdně hoďka asi, chodím ho někoho běhat ven s pejskem, s bajrinkou a makra mám nastavený na 120 gramů bílkovin, 120 gramů sacharidů a 35 gramů tuku. Je to tak nějak na hraně mýho bazálního metabolismu, ale jelikož už jsem teďko v té dietě nějakých 18 týdnů,
tak nějak už docela delší dobu, tak přeci jenom ten můj metabolismus už se na to adaptoval a jelikož právě teď na ty mezinárodní soutěže to chci ještě dorýsnout, tak bylo třeba ještě to o trošičku snížit, ale pořád to není nic drastického, pořád se cítím úplně v pohodě. Jsou dny teda, kdy jsem taková nějaká unavenější, vyšťavenější, prostě přeci jenom už delší dobu ten deficit, nějak se to na mě podepsat muselo, ale suma sumárum pořád je to úplně moje nejlepší příprava ze všech a příjem mám pořád nejnižší, kardia nejmíň, takže mám hlavně motivaci ty mezinárodní soutěže, prostě tahle moje diamantová cesta, to nějaký hladíček nebo unavička mě rozhodně nepoloží. Takže takhle to mám nastavený a takhle to pojedeme dál teďko vlastně přes tu Ostravu, nic se nebude měnit, jedině v pátek možná, jestli trošičku nějaký ten refeed, ale ten pátek určitě jdem před závodama budu dokumentovat, takže pokud to tam budem aplikovat, tak vám o tom určitě řeknu. No a to asi zatím tak nějak k téhle strategii, k tomu nastavení, jak to teďko mám všechno. Pokud máte nějaký dotaz, tak mi ho napište do komentářů. A já myslím, že jsem vám řekla všechno podstatné, snažím se vás pak informovat o všem, co se u mě děje, jak to probíhá. Ukazuju vám i svoje papu, jak na Instagramu, Facebooku, tak tady ve videích. Ukazuju vám i svoje tréninky, takže doufám, že jste rádi, že vás to baví. A ještě vám ukážu jednu část a to je můj posing, který teď piluju, trénuju poctivě a ten uvidíte v dalším klipu.